Čaute lidičky a páničci, vítám vás u dnešního Bioshock 3. dílu. Dneska se koukneme na další pokračování v úžasném hledání pana šíleného doktora. Od minulka jste si říkali, co to bylo. Najednou je dražej trošku jiný. Trošku energický. Možná. Minule jsem asi zřejmě neměl tolik energie, jako má dneska. Jsem docela dobře vyspaný. Školu mám za sebou. A myslím si, že natočit další let's play z téhle úžasné hry a dostat se tím dále blíže ke konci bude asi nejlepší. Tak, někde tady se poflakuje nějaká babizna. Tak na ní připravíme kvér. Tak. Zatím jenom tady můžeme ještě kouknout semka, vending machine. A zase to bude úžasné hackování, tak jestli si do téhle doby jste si neodhlasovali, pardon, to, že hackování nechcete, tak do té doby bude. To zase úplně zakoktal do svých vlastních slov, omlouvám se. Tak jo, dneska to mám vést až kam? Až někam tam úplně na kraj, někam pryč. No tak jo, zatím mi to teda trošku jede moc rychle, na můj vkus. Tak, zatím jsem to hezky odklonil. Tak, hezky jsem to vyřešil. A už chtěl říct, mám vyčaroval. Tak, a tady jsou ještě náboje, on je totiž jsou tady dva automaty, já jsem to v minulém díle nestačil ani jenom vysvětlit. Takže řeknu i tady ten druhý, abych jsme si mohli vysvětlit víceméně funkci obou dvou. Tak, ne, trošku lehkej zmatek, pomoc, kde je rovná trubka rovná, a díky bohu, rovná trubka se našla, díky bohu. Tak, teď to jenom hezky nasměrovat semka nahoru a jednu rovnou trubku a je to. Ono to fakt není nic složitého. Nyní co si víceméně řekneme o těchto automatech. Napřed teda vending automat. Co v něm je? Víceméně upgradey by měly být správně, podle mě, ne, jsou tady jenom takový základní náboje, potom tady je, tohle nevím, bole od vodka, aha vodka, aby jsme se pořádně požrali a nevěděli kam jdeme, dobře. A tady tenhle by měl mít zase víc pít náboje. Tenhle v těch automatech si by mělo časem víceméně ocitali občas jako kdyby vylepšení. Tady jsou základní náboje a zatím tam žádné vylepšení. No tak nic už. Tak si přebejeme náš super čupr kvér. Tady už je to hacknutý zřejmě. Co tady? Ikabu? Moment, ale já mám teďka ohnivou schopnost. Což bych měl asi využít nějak. Říkáte si jak? Zřejmě, tady už je to vybraný. Třeba v rozpouštění ledů. Moment, ale já jsem něco včera rozpustil. Ta minule rozpustil tady. Jsme už byli? Jo, tady jsme byli. Už si pamatuju. Už se pamatuju. Tak musíme to tady hezky propálit. Tak, vezmeme si do ruky kver. O, co to bylo? Co po mě jako chtěl vyhodit? Teďka jsem tě nepochopil trošku, kam. Co to tam rozbíjí? Co to? Tady něco za těma dveřma? Opatrně. Tak. Au! Do prčic! To se lech, co to bylo? Tak moment, já se musím dostat semka teďka. Čau, mrtvolko. A hlavně se tady nějaká schopnost. Ne, ale nějaká spíš increase rage damage. Ano. To tam někdo je. Proč chodím tak pomalu, se mi zdá. Halo. Ne, ty stojíš v kauži. Ne, není to tak? Není tomu tak? Ne? Tak, já se k tobě přiblížím a má se pokebuli. Hasákem, to je nejlepší pro tebe. Tak, dále. O, ježišmarja, ale proč chodím tak pomalu? Aha, co to? Tak, to necháme tak hezky odtíkat. Protože když já víceméně půjdu pod tady toto a hacknu to, já jsem to minule nevysvětlil, tak znovu další vysvětlování. Víceméně tady ten stroj je vlastně, nebo to jste viděli ze začátku, myslím, že teďka si uvědomuju. Ze začátku teda, jestli si nepamatujete, ten stroj víceméně přivolává naše
Já teďka nevím, jak jsem to nazýval, jak jsem je nazýval. Ty lítající. Toho lítajícího našeho kamaráda. Kdybych řekl Ferda, asi bych lhal, protože to Ferda není. Nejspíš nebyl to Ferda. Tak. Ale to je docela lehce moc rychlý, ale přitom je to lehce jednoduchý. Snad. Tady krovná trubka. Tady víceméně teďka zase hackujeme ten safe, kterým je. Co v něm je? Náboje. To jsme potřebovali. Tady Eva. Tak jo, už si to budu pamatovat. Modrá je Eva a Adam, nevím teda co je. Fuck, ježišmarja, jsem se lekl. Ono totiž je tady takhle. Ono je tady speciální sentry, a kterou můžu lehce hacknout. Tady se dá vážně hacknout všechno. Já jsem to už říkal, myslím, že ze začátku tady hackujeme vážně pořád. V jednom kuse hackujeme, jsme takový hackři, že bychom pomalu mohli hacknout i Pentagon. Co my víme? Jak už vidím. Tak, jsem víceméně nic k tomu neřekl, protože mě už nic nenapadlo. Ten Pentagon je tak asi nejvíc. Tak, a co tady? Tady nějaká díra. Ani, vůbec jsme se nekoukli za ten stůl. No, pochopitelně, že tady nic není. Ale tady ta paní měla penízky u sebe. Tak jo, co tady bude? Tady čekám nějakou záludnost, ale takovou. O, pane bože. A brokovnice, výtočně. Oh, fuck. Ano, v tom se snaží být Bioshock lehce děsivý. Tak. Aha, doktor. Tak. Oni mi chcou takhle hezky zabít, já je budu tak odstřelovat po jednom. Díky bohu, že brokovnice, nevěřím tomu, nebo nechápu to, že vlastně brokovnice je snad jediná zbraň na světě, která se dá přebíjet a přitom z ní zároveň střílet ve hrách. Tak a teď něco, nějaký závěr. Něco, nějaký závěr, ne? Docela braní v klidu, nemyslíte si? Ne, přiznám se, uvnitř jsem byl totálně vyděšený, úplně nadračky, normálně, já nevím, já se potom budu muset normálně jít odreagovat. To je tady totiž takový speciální stříleč na baseballové míčky. To už jsem zapomněl, to je takový hezký. Teď tady bude nová schopnost. A teď naším povinností je si vybrat, kterou schopnost nahradíme. Je mi to líto, ale ohnivá schopnost musí momentálně bokem. Ano, to nám chce vysvětlit, že pokud nás nepřátelé budou házet věci. Moment, já si musím vzít schopnost. Tak, teďka, že když po nás nepřítel bude víceméně házet věci, tak já je můžu. Můžu víceméně chytat. Já teďka nevím, jak se doslova chytá. Takhle. A je to. Případně myslím, že když teďka se vrátíme, tak někdo na mě vyběhne, 100%. Au. Zajímavý. Ono je docela zajímavý to, že tady ty lidi, co Raptuny to zabije, ale přitom já klidně v tom můžu stát a mě to může elektrizovat. Zdal se mi, nebo ta hudba z něho, kdy tady někdo byl. Se chvíli přemýšlel. No ale doufám, že konečně dneska se teda dostaneme k tomu, aby jsme víceméně dostali toho zlého doktora. Ale asi nechápete, proč hledáme nějakého doktora. Tak jo, zase lehké vysvětlení. Pan doktor je šílený. Pan doktor je šílený, operuje tady lidi z Raptunie a dělá je šílené. Prostě šílené, protože už jste si určitě všimli, že už na mě vyběhlo pár lidí v kvádru. Zřejmě. OK, tam se nějak musím dostat. To vím. Momentálně si nespomenu jak. A je dá se tam dostat. Tady, prdě, tady je mrtvých lidí. A tam je sentry. Pojď. Au. Já se budu mít tý sentry. A já jsem se zase zpomalil. A asi nebudu moc projít oknem, jak tak přemýšlím. Au.
No tak, use. Aha, já potřebuji klíč. Potřebuji nějaký klíč a potom se tady dostanu. Ale já netuším, kde ten klíč je. Tohle je spawnovací ta. To když umřu, tak víceméně se znovu můžu narodit. A už jsem byl, tak se vracíme zpátky. Aha, tady pan nějaký šílenec. No tak, neutíkej mi, neutíkej před zákonem. Já jsem zákon. Bum, ne po tobě. A bože, bože, bože. A tam je další. Ježíš, mara vás tady je jak blech. Aha, a tohle je hezké. Víceméně já jsem to tady hacknul. A víc, když se k tomu přiblíží někdo cizí než já, tak víceméně tak ty lečící stanice je zabijou. Nádherný prvek. Moc se mi to líbí. Tak nyní já musím se víceméně vrátit semka, protože mám už víceméně telekinezi. A jak se si... Zdá se mi to, nebo tady zase vidět? A kde je? Kde jsou? Big Daddy. A já chci vidět, Big Daddyho. Ne. Aha, on je někde... Ne. Ne, prosím, on není tady. On není tady. Ano, tam je blázen, on po mě hází granáty. To jsou normálně naváděný granáty, kámo. No tak, kde seš? Ujej pikabu. Kde pak seš? No tak, kde seš? Ježišmarja, kde je? Kámo, kde seš? Haló? On by mě vyběhnul, kde je? Aha. Tak nevím. Zkusím se jako doby vrátit. Šušmara, odkud? Pojď. Šmaria. Kde je? Co je? Tak dámy a pánové, tohle je trošku divný. On by mě totiž po mě házet granáty stabilně. Tak. A bych měl udělat toto. Abych se dostal dál. A já jsem mu teďka oblížil. Dobře. Hele, tady nějaká paní. A tady je zase příběh, který si nebudeme přehrávat. Protože nechceme se víceméně zrušovat. Já. OK. On má pán tady hacknutý ten letajícího Ferdu. Ne, Freddyho. Freddy, já jsem si normálně vzpomněl. Tak, má hacknutýho. Ne, doprčit. Ano, to se mi nepovedlo. Já jsem trošku víceméně zabil, protože to se stává, když nepovedeně hacknete víceméně nějaký ten přístroj. On vybouchne. On jednoduše vybouchne buď, anebo... Já teďka nevím, když takhle hackujete savey, tak víceméně vás elektrizují. No, tak poprvé za celou dobu se mi to nepovedlo, protože jsem si nevšiml, že to směruju špatným směrem. Dobře. Občas se nedaří, ale to nás neodradí v tom, aby jsme pokračovali, že ne? Tak nahoru. A je to. A tahle Sandrika teďka střílí po nás. Po nás. Pro nás. Pro nás, ne po nás. To by bylo špatné, kdyby střílela ještě furt ještě po nás. Tak, nyní to tady ještě zase jedno hackneme. Vážně, ono tady furt hackujeme. Snad neděláme nic jiného, že ne? Si říkáte. Tak, tady dáme takovou jednu speciální trubku, vůbec netuším, proč je takhle zvohnutá. Ale budiš, je prostě zvohnutá trubka. Aha. Tak vidíme, že tady máme takový lehkej zádrhel, že nám nevede žádná trubka rovně. Tak budeme muset improvizovat, ale velice snadným způsobem. Vidíte? Tak, tam se to lehce zpomalí, jo. Tak nyní mám krásný klid, si to jde všechno pozbírat. Třeba hacknout i save, ano, hacknu si save zase. Já furt něco rád hackuju. O bože. Tak, trošku to bylo jinak, než jsem si myslel doprčit nějaký, ježišmarja, ne, dobrý, všechno je. Ach, můj bože, já to vždycky tak nechutně zakřiknu. Ne, dobrý. Já už jsem si myslel, že to tam nejde, ty brjo.
vždycky se tak leknu, že to už nepůjde a že mi to zelektrizuje a uber pár životů. Zatím za celou dobu jsme se nemuseli ani jednou respawnovat, víceméně znovu narodit. Ježišmarja, já nevím, zdali vás nemá to tím respawnovat, protože on to víceméně je takový celkový slovo. A nyní, co, kam jsme se to dostali? Tady pan šílený doktor. She won't stay still. I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That was too bože. Fat. Moc tlustá. Too tall. Moc dlouhá. Too symmetrical. Moc symetrická. Chlape, ty jdi na léčení. An intruder. Jo, jsem. Já jsem škaredý. Škaredý, koukal ses někdy do zrcadla? Pane bože. Koukni se do zrcadla a potom můžeme mluvit o tom, kdo je škaredý. Ty nejsi hotový. To máš pravdu, že nejsi hotový. Moment, já tě vylepším. Ne, vlastně já nemám už ten. No nic, já ho trošku zmátnu. Já ho zmátnu, protože já půjdu semka. Doufám, že ho donutím semka dojít za mnou. Ne, nedonutím. Vy asi už tušíte, co chci udělat, že jo? Tak. Ježišmarja, mě nabito. Tak, a teď se ho takhle vychutnám. Au, ale on se vychutnává ve mně. Tak. No tak, neutíkej, zbavilče. Zvrať se. Jo, on začne utíkat, furt. Tak, ale vidíš, nepomohlo ti to moc. Že jsem chtěl oléčit. Mohl jsem mu to předtím ještě hacknout. Mě teďka napadá. On by se u toho normálně zabil. Tak. Nyní konečně mám už klíč. Tak. Já to tady ještě trošku lehce prohledám. Myslím, že jsem tady něco tady tím pádem nenechal. Jak jsme se teďka chvilku naháněli. Další save. Ano, omlouvám se, ale prostě je to Bioshock. Bioshock je v tomhle fakt úžasný. V tomhle směru, že má tolik možností saveů. A že víceméně save. Saveu? Já fakt řekl teďka saveu. Saveu. Fu, ne vu, saveu. Nevím, proč to vypadá, když se k tomu víceméně směřovalo. A nevím, proč všechno víceméně jde na vodu, no je to... Raptum je... Aha, dobrý. Já jsem momentálně nesmrtelný, já prostě mám všechny lékárničky a nic nepotřebuji krás dokupovat. Ani jednou jsem zatím nenaštívil popkot. Ale určitě vás varuju, že ke konci ho budu zřejmě naštěvovat velice často, protože budou tu určité situace, kdy v životy budu velice nutně potřebovat. Asi ještě kouknu tady, jestli něco není. Bubínek do kulometu, což se velice bude hodit. A co je tady? Tady se nedostanu, bohužel. Čau! Čau lidičky! Kulometku, funguj! Funguj, kulometku. Kulomet tak nefunguje, musí se o to postarat sám. Au, je tak škoda. Aha, ona tam utíká. Tak. Kde je? Tak kde seš? Je, moment, Ferde. Ne, prostě to bude Ferda. Já nevím, proč já mu mám z toho chutí normálně říkat Ferda. Tady těm lítajícím potvůrkám. Nemáš dávno být mrtvej? Jen tak náhodou? Chlápe? Co? Co ty na to říkáš? Tak jo, už jsi určitě mrtvej. Jestli ne, tak si ti pro tebe přijdu a zaručím se o to, abys byl. Jo? What? Aha. Tady se to lehce rozpadá. A tady... Oh! Big Daddy! Ne, Big Daddy! Umřel! A? Holčička! Holčička! Co jich chce udělat? On jich chce zabít, protože má Adam. Tam po ní vystřel. Aha, to je nějaká paní, která... Aha. Tak víceméně, tady nám popisuju, že víceméně má v sobě ten Adam, což je velice
víceméně silná víceméně látka a je z ní můžu víceméně vysát. A je tu, nebo je tu jiná možnost. Může je zachránit. Zde začíná velice krásný prvek Bioshocku. Buď můžete být zlý, ne, neboj se, já to dolů povykládám. Tak jo, teď můžu být, teď můžu být buď zlý, nebo hodný. Buď jim můžu víceméně vysát ten Adam z ní pro sebe, anebo jí zachránit a časem dostanu nějakou odměnu, zřejmě. A pro účely videa a pro moje samotnou, víceméně, jak jsem už dlouho nedohrál Bioshock, tak určitě já chci být podle sebe, hodný. Já budu hodný, neboj se, nebraň se tomu, my tě zachráníme, přesně tak. Není zač, padej těma, utíkej na těch svých malých nožičkách, hop si tam do té dírky. No, les. No jo, běž. Utíkej, no les. Nepotřebuju Adam. Ono to docela, nevím, nikdy jsem neskoušel, co ten Adam zapříčiní. A tady je automat na schopnosti. A tady víceméně jako jsem asi myslel, že to je v tom druhém. Tady si dokupujete víceméně ty pasivní schopnosti. Ale za peníze. Ne za takovou schopnost, za ten Adam víceméně. Za takovou měnu Adam, která si vám víceméně po hru moc neukazuje, myslím, že. Ale je tam. Ale momentálně nic nepotřebuji kupovat. A nebo jo. Nebo potřebuji kupovat. Increase maximum if. Rescue all, first aid kit also give you Eva. Ano, tohle si vezmu. Že každá víceméně jako kdyby, když najdu nějaké léčivo, tak mi to dá i ten Adam, myslím, že to bylo. A tady jsou ještě takový. Tyhle už nepotřebuji podle mě. No nic, jdeme dál. Tak, co tady bude? Krabice, bereme všechno z krabice. A co tady bude? Kde pak někde tady bude pan. A nejhor. Tohle. Ne. Dobrý. Teď začíná velká sranda. Samotný Bioshock. Teď jsem se úplně zazmotal, tak ještě jednu, abych se víceméně vrátil k tomu, co jsem chtěl říct. Tohle začíná velice zajímavá věc v samotném Bioshocku, nahánění malých sestřiček. A co samozřejmě je hlídá Big Daddy. Což je tak trošku výdržnější parchant. Ona když je, malá sestřička tam vysává z toho, z té mrtvolky ten Adam, tak Big Daddy mě stabilně radši sleduje. Protože já jsem se moc přiblížil teď k malé sestřičce, tak je takovým pohotovým stavu. A vidíte, jak tam úplně, jak kdyby, hučí? No, já to zkusím ještě obejít, jestli teďka půjde úplně v pohodě. Jak slyšíte, jak hezky dupe. Jak si dupe, chlapík. A kam šel? Mr. Bubbles? Jo, ono totiž. Ono, když pan Mr. Bubble ztratí svoji sestřičku, tak jenom takhle, no on ztratí, ona se rozhodne jít pryč a pokud chce novou, tak tady zaklepe na tuhle dírku a schválně budeme s ním čekat, přijde nová sestřička. Nevím, nebo jestli ta stejná s ním furt chodí, prostě on je tak roztomilé a mě první dobu bylo prostě hrozně líto mu ubližovat. A teď, jen tak na ukázku, já to savenu. Tak, někde sem dám nový save. Tak. A já vám ukážu názornou ukázku, proč se nepřibližovat k sestřičce nebo k Big Daddymu. Jen tak, bez oznámení. No, pan Bubbles docela ignoruje to, že za ním jdeme. To až ta sestřička, jakmile začne
je chat, tak on začne být pohotový. Tak co? Jdeme na vycházku, co? Ona... Aha, Mr. B, ona už je unavená. No. Tak a teď já jí udělám buff. A Big Daddy začne být jako... Ne, nepřibližuj se k ní. Ne, to je moje. Ještě se přibliž a zabiju tě. Tak. Myslím, že tohle udělá párkrát a pak automaticky na mě zautočí. Jo, on začne řvát. On zařve. Mně se úplně rozklepe celá obrazovka. A tak zkusím třetí pokus. Ne, ještě furt ne. Furt mi víceméně rozpracuje obrazovku. A teď se zkusím přiblížit. Ahoj. A on se přibližuje ke mně. Co? Co, kámo? Co? Ne, nemá se přibližovat, nemá se přibližovat. Co? Tak jo. Teď zkusíme nechat... Ano, má hezký vrták, že ano? Já si teďka moc hraju. On vám do té doby, pokud do ní nevystřelíte, nic neudělá. On vás se bude odšikovat, to je taková skála. Já si z toho dělám srandu, ale on to v určité části začne být vážné. A my Big Daddy se naštval. Wow, wow. A já musím něco... Wow. Tak, já ho maximálně můžu takhle, jako kdyby omračovat elektřinou, což mu udělá určitou škodu, ale on je silný chlapík, on je takhle dokáže omráčit. Tak, au. Jednou ranou, normálně. On je šikovný. Tak. Tak, já ho takhle můžu omráčit. Bum, bum, bum. To je jak z Mafie. Bum, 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 bum. Au. Já teďka musím nějak... Oblstít. Tak. To je trošku masivní akce na mě. Wow. Tak. Tak. Tak, Mr. Bubbles. A Mr. Bubbles. Bohužel umřel. No ty prděl na poprvé. No zabil jsem chudáka, bavil se mi to hrozně moc líto. Ale musím tě zachránit. A teď to tady další ta volba a já holčičku zachráním. Ano, zachráním tě, nebraň se tomu, nic se ti nestane, budeš znovu normální. Přesně tak. Není zač. Ještě ty animace časem můžou trošku vylepšit. Ale bohužel. Pana Bubblese jsme zabili, našeho prvního pana Bubblese. Já jsem asi v celé té akci zmáčkal CTRL, tak proto jsem se možná chvíli pohyboval pomalu. Ale jak si můžeme všimnout, nebo nevšimneme, někde by mělo být ukázaný to, že v téhle místnosti je víceméně ještě jedna sestřička. Ne tady, takhle je ukázané, že v tomhle levelu jsou ještě dvě. Ale pro dnešek už prosím, pro dnešek končíme, protože na samotném druhého Bubble se snad buď koukneme v druhém pohledu, ne ve čtvrtém dílu, ne druhém pohledu, ve čtvrtém dílu, takhle. A ahoj, co chceš, co chceš, co po mně chceš, umři. A teď se olečí. A jí to zabije, to je vtipný. No tak nic, teď to byl teda smích, ježišmarja, omlouvám se, nicméně taky zatím se s vámi loučím, snad u dalšího videa. Odběr, like, podpoří v troubě. V tvorbě a zatím se mějte. Čauvec.